podíval tady na to? Třeba podle nějakých znaků, to popsat, jak to vypadá obecně. Skoro stojí za to. Dobře, tak máte první bod, dělá. To tam bylo vidět. Tady Dčko, a co si chtěl zkontrolovat? Ten otazník je to kruh. Otazník. Mám tady první bod. Ičko. Tak jo, za 7. Taky to. Ičko, klasické. Tak to je O. To všechno, ne? A ještě můžete něco za jeden bod. Tady. Tady je. Je tady. Jo, tady to. No, tady to. Tu třešeň? Jo. Ne. Jo. Jo. Tak to tady je chl. Třešeň je chl. Která jsou nesmírně znečištěná. A pak jsou tam chudé oblasti, kde není dřevo, třeba v Indii, kde třeba topí sušeným kravským lejnem. Dalším úkolem. Tak jen smrdí akorát. Klaste tam už dali, jo? Jo, ten tam daleko tak. První. A teď tam ještě vyklop obsa tohletoho pytlíku. Než já jdu něj. Co tam je? Já tam hodím celý ten pytlík. Na, máš mi tu čest, Jirko. Okay, potom ten pytlík, kapitán má tu už čest. Máte z... Kde je? Už vám vypadlo. Vy si to vem a hoďte do ohně. Z toho pytlíku. Tak a teďko, tamhle máte briketu a tu si dejte sem. Tam je vedle třeba hned vypačil, jako vidíte, tohle to si desáno, aspoň dva body ještě. No tak a briketa vám nebude smrdět. Takže. Bylo staré, asi tak 200 let staré prohlášení jednoho indiánského náčelníka, když viděl, jak jim tam Evropani pracujou jejich Severní Ameriku. Vy jste ji všichni vyluštili, takže já už ji nebudu opakovat. A myslím si, že se to k tomu dní země právě hodí, proto jste luštili zrovna tohle.
A já si vzal, vy nepamatuju, kdo si pamatuje z vás. Až bude otrávená poslední řeka, až bude chycená poslední ryba, tak lidi zjistí, že peníze se nedají. Peníze se nedají. Ale nech se bát. Jsem rád, že jste na to přišli. Nepodařilo se to vyluštit úplně do konce všem. Jedno družstvo, přistoupím k tomu, abych vám vysvětlil, jak jsme vlastně budovali. Jedno družstvo to nezvládlo, jedno slovo tam trochu spletli. Asi v té rychlosti na konci už to jenom odhadovali. Takže jsme jim za to odečetli nějaké podmínky. A posuzovali jsme podle bodů, které jste získali, podle toho, jestli jste vyluštili šifru a nakonec ještě podle času. Na pátém místě skončilo družstvo číslo 3, které vedl Michal. A my máme čtvrtý, no. Takže... Sláva, víte. Já jenom připomenu, že jste mohli získat maximálně 105 bodů. A tohleto družstvo získalo 74 z těch 105. Jejich čas výsledný byl minuta 57. Hodina 57. To jsem zhradavě na ty první, když poslední to měli za dvě minuty. Tam už to bude malinko dramatičtější. Čtvrté místo bylo družstvo číslo 5. Trošku doplatili na to, že jsme jim odečítali body za spletené slovo. Takže nakonec měli 81 bodů. Čas byl ale docela dobrý, hodina 48. Přicházejí pomyslné stupně vítězů. Na třetím místě skupina číslo 2 pod vedením Honzy Veřichy. No a teď je to napínavé, protože teď se rozhodne o tom, kdo vyhraje cenu. Dopožené družstvo číslo 1. Na druhém místě. Dlouho, velmi dlouho to vypadalo, že vyhrajou, ale nakonec na druhém místě se skončilo družstvo číslo 1. Jo! Výborným ziskem 96 bodů a s velice rychlým časem hodina 52 minut. No a fanfára pro vítězné družstvo číslo 4. 99 bodů ze 105, to je skoro maximum. Hodina a 45 minut, vyhráli i na body, i na čas, perfektně vyluštili šifru, zasloužené vítězství, gratulujeme. A ať to teda zopakujeme, tohleto družstvo a ti, kteří to tady pro vás připravovali, minulou středu to nastavovali, teď vás tam čekali na stanovištích, to znamená ekotým, tyhle ty dvě skupiny, pojedou do Děčína do akvaparku za odměnu. Plus kapitán z každého družstva. Jo. Oni nechtějí. Jo, plus kapitán z každého družstva. Oni nechtějí. Jo, dobře. Druhý místo dostane ředitelský volno. Jo. Tak pomáme.